Takže čau lidi, tady Martin a dneska hrajeme Driving Empire. Chtěl bych vám ukázat moje nový auta a i prostě půjdeme si vydělat penízky. Tak jo, jdeme na to. Dejte like a odběr. Tak. Pojedeme novým autem taky, je to úplně jak Cadillac, to je určitě, ale já se nejsem jistý jaký. Takže to má 10 převodů, tak pustě. No. Tak teďka si vezmu, mám tady Nissana. Tohle si taky vezmu určitě, jo. A takže tady mám i to. Prostě si půjdu teďka vydělávat peníze tímhle a ježišmarja. No, nevadí. Vezmu si trošku jiný auto. Moje první auto, protože jsem ho dostal, když jsem začínal tuhle hru, takže jako na to, že jsem jí začínal, tak dobrý auto. Je podle mě driftík, ano, to je taky double tap, tam na tu ručku. Je to, tohle autíčko jede i přes 300 bez turba. A až teďka turbo. 327 bez turba. Potom jak 375 s turbem. No, trošku jsme tady nabrali značku, no nevadí, pojedeme dál. Jako, já bych tohle auto doporučoval. Je rychlý, ale má to jeden háček. Že tohle auto strašně, ale strašně driftuje. Na trávě o tom ani nemluvím. Na trávě se prostě s tímhle autem nedá jezdit. A pro mě to není jenom u tohohle auta. Ale v téhle hře je asi jako, že strašně moc auto. To nemůže být přes 1 milion. Jo. Jo, třeba 1 320 000. Jo. Ale podle mě jich tady je i hodně, jakože fakt hodně. Jako, mají tady, nevím, asi 10 značek, jo. Tohle auto tady vyjede, to je šunka. Tak zkusíme tohle by to mělo vyjet. To jsou všechny šunky v téhle. Si koupím auto za 900 000. Tak. To taky nevyjede, nebo co? Pěšky to vyjedu, takže já se třeba, ty lidi ty postavičky jsou třeba za 5 miliard, jo. No, pojedeme sem. Hlavně se nevybourat. Neříkal jsem náhodou, hlavně se nevybourat. No, zase jsem naboural. Neva. Jau. Ježiš. Brzda. Couvat, rychle, počkej, víc, to je šunka, tam dojde do ročí pěštěné. Couvat, ježišmane, tohle auto je tak hrozný. No, nebo, tak jedem, probouráme to, super, haha. Takže jedem maximum speed, tady to je do kopce, takže mi to nedoskočí moc daleko. Jo, no, tak nic moc. Jsem nedoskočil, já nikam, jo. Tady jsem se ještě zasek nádherný. Jo, to je fakt nádherný tohle auto. My jsme si kladili 50 000, super. Takže mám 78 246. A to nebyl konec a čau.